každém otisku, v každém zrnku kovu je skrytý příběh, čekající, aby byl vyprávěn. S námi máte možnost uchovat ho navždy. Představujeme vám něco víc než jen šperk, představujeme vám symbol lásky, spojení a nezapomenutelných vzpomínek. Každý otisk prstu je jako tajný kód, jedinečný příběh lásky, vytesaný do kovu. S našimi šperky nesete s sebou nezaměnitelný dotek milované osoby, ať jste kdekoliv. Pokaždé, když se na ně podíváte, připomenou vám, že nejste sami. Poslouchejte příběhy těch, kteří již našli své spojení prostřednictvím našich šperků. Jejich výběr je důkazem naší vášně a zaujetí, svědectvím toho, jak jednoduchý šperk může uchovávat vzácné momenty. Každý kus je vytvořen s láskou, precizností a pečlivostí. Sledujte, jak zručné ruce transformují stříbro anebo zlato na nádherná díla, od odlévání kovu až po jemné gravírování, každý detail je důmyslně vypracován. Spojte se s námi a objevte, jak může šperk s otiskem prstu změnit váš život. Navštivte náš web nebo nás kontaktujte pro více informací. Sledujte nás na sociálních sítích a sdílejte svůj příběh.